Martin Poštulka. Takhle, myslím si, že tady asi bude hlavní problém v tom, v takový jako politický odvaze a v politických preferencích toho, jestli regulaci dělat, anebo regulaci nedělat. Ale jinak, jako co tady řekl pan kolega Štěpánek, tak jako to, že se ta regulace udělat dá a že ta regulace, když prostě si ty auta utlumějí a převede se to, dá se tam preference autobusu, že ty povodně to ukázali dobře, že to prostě potom funguje. To si myslím, že je pravda. A kombinovaný pruh autobusu a cyklo, jasně, žádný z toho samo o sobě se neuživí. Dělat tam samostatný cyklopruh, jako tady se mluvilo o Mnichově, to si myslím, že je trošku příliš, jako jo, bylo by to přílišný luxus. A na druhou stranu, z vlastní zkušenosti musím říct, že to, že vlastně se přes Nuselák na tom kole pohodlně dostat nedá, pokud teda to nevemete po chodníku, tak to je brzda, že ten Pankrác a vlastně Vinohrady, teda no, Vinohrady tím vlastně nejsou propojený, jo, to je velký problém, protože sjížděte tam dolů, že jo, a zase nahoru. Takže jinak samozřejmě pro cyklodopravu jsou dobrý ty náplavky a jako území kolem řeky, to je všechno hezký, ale potom tím ta obslužnost v ostatních částí a konkrétně třeba těch Vinohrad a toho tím je jako stížená, že jo, protože to musíte objíždět. A ještě bych teda řekl jinou věc, že co se týká toho, já jsem třeba na kole nějakou dobu jezdil do práce a mě v tom nebrzí ani tak to jasně. Musel jsem to objíždět, jezdil jsem to po nábřeží, kde ta cyklostezka, no to, já nevím, to, co to je, to cyklostezka, je to prostě kombinovaná s, vlastně na chodníku, ukradlo to chodník, jo? To teda není úplně ideální, že jo? Ale zaplať pánbu za to, ráno tam lidi nejsou, takže tam se projet dá. Tam se nedá projet potom odpoledne, kdy je to korzo a kdy se tam tlučou pěší, tlučou se tam bruslaři a cyklisti, ale to jsou takový cyklisti, vidíte tam prostě vlastně rekreační cyklisty, který prostě se navlíknou do trikotu a jedou si tam zasportovat. Jo? To taky není úplně asi to, co by mělo být. A od ježdění na kole mě neodrazuje ani tak to, že by to nebylo jako použitelné pro dopravu z domova do práce. Ale já na tom kole nenakoupím. Jo, to bych viděl jako větší problém. Ano, ano, ale ono, jako ty obchody na to nejsou moc zařízený, na Pankrát se s tím nedostanu, jo, prostě mě od toho odrazují takovýhle spíš praktický věci. Kdyby mi někdo udělal supermarket tam dole prostě na náplavce, teda tak jako s pánem Bohem a jedu. My jsme vám jistě poděkovali teda. Já bych vás nerada přerušovala v takový ty rozvážněný diskuzi, ke který se tady málo dostanete, tak chcete ještě se dál? Ještě máte někdo další otázky? Prosím, pojďte. Já jenom vždycky myslím na vás, pojďte. Mé jméno je Vladimír Řadkevič, já jsem se narodil v Praze na Smíchově u Anděla v 41. roce, v 65. roce jsem opustil republiku a mám trvalý pobyt ve Švédsku. Čeští občané, kteří přijedou do Uppsaly, kde bydlím, přijdou na nádraží, tam je zaparkováno asi 15 000 kol. Všichni jsou tím nadšený, tam je cyklistice dáno volná možnost. Pokud je člověk fit, tak si tam může užít čistý vzduch a kolo. Ale v mém případě mě je 69 let, já si vychutnávám v Praze městskou dopravu tramvaje. Za to jsem hrozně vděčný. A potom ještě bych chtěl říct, nechápu, že je tady příliš těch automobilů, že by většina lidí měla využít tu městskou dopravu. Já si myslím, já nechci ohrožovat ničí osobní svobodu, že jo, a to je všecko. Tak já vám přeju hodně zdraví a čistý vzduch. Prosím. Děkujeme. Vy máte otázku? Nevím, jestli otázku, ale poznámku. Já se jmenuji Richard Herman, taky jako pan Topinka jsem žil nějakou dobu v Mnichově. Myslím si, zásadní problém tady je, že z evropských metropolí Praha má nejvíc vlastně, řekněme, aut na hlavu. Jo. Žil jsem taky potom v Berlíně, tam připadalo na jedno auto dva obyvatele, v Praze to máme 1,5 obyvatele na jeden automobil. Jo. V Londýně to jsou, myslím, 3, možná tady pan Štěpánek mě opraví. Takže ta koexistence cyklisty a automobilní dopravy mě přijde nebezpečná. Já teď nějakou dobu bydlím na Vinohradech a bydlím od magistrály, sice bydlím kousíček od Grébovky, přesto vidím, jak ten rozptyl těch
teda nějakého poletavého prachu je obrovský. Každý týden uklízím a vždycky mám tu vodu naprosto černou. To jsem v životě nikde nezažil. Bydlel jsem všude možně, ale tohle to mě naprosto odrazuje, protože si představím, kdybych na tom kole vyrazil a nemusel bych jet jenom podél magistrály, tak to, co utírám každý vlastně týden tam na tom parapetu, ten černý mastný prach, tak vlastně bych to musel přefiltrovat. Takže já si myslím, že jezdit po Praze na kole je nebezpečný, že skutečně jedno, jestli budu u magistrály nebo někde jinde, tím pohybem samozřejmě několikanásobně nasaju do sebe mnohem víc, než když jedu celý, některý úseky projíždím raději tramvají, protože vím, že to jako není zrovna nejlepší. Jo. Na Karlák z Ipáku prostě nikdy nejdu pěšky. To by si myslím mohlo mě uškodit. Takže já jsem v tomhle tom skeptický, na druhé straně chápu, musí se začít. Čím víc se tady postaví třeba na ty magistrále cyklostezek, tak vlastně se, jak se odebere ta doprava teda těm automobilům na ty cyklostezky. Nějak se musí začít, já to teda nebudu. Ale Michal tady ten jako už leta v tom, jak si jede a je to dobře.